tak jo, tak já jdu hrát já teda. A nebo Street War. A nebo je tady Česká republika. já jdu hrát za Českou republiku. Je tam Nedvěd Rosický a Baroš a Čech. Hej kámo, Nedvěd je Já budu půda. Anglie. To figo tady. Tak teď uvidíte, jak to hraje Česká republička. Jak prohraje Česká republika. Je tu Petr Nedvěd. Je to Pavel. Tak Pavel Nedvěd. Nepojď! Ne. Skiru. Ty jsi dělal klíčko na vlastního hráče. Ne, dělal na míru. Každý má jinou barvu trička, víš to. A to tak. Je to On je tam Beckham, tyjo. Výborně David Beckham. Tak jo. Naštval se. Forsta Beckham. To je. Ne. Oh, no. Vidíš to, kámo? Hej, jak to? Já mám za chvilku superky. Hej, jak to? Tak to. To víš, kámo, dal jsem krásně. To víš, Kubo, jsem dobrý. Co si myslíš? Já budu mít superky. Si jen Pokud myslíš. toho nezníš. Pokud jeden nezníš. Hej, Dana, nech toho. A proč? Nebudeš mít taky superky. No právě. Hej, nakličkuj furt. To baví. Tě nepustím. Jsi Dana. Ty jsi paka. Kdo? Ty Kubovo, ty pořád střílíš. Hezky. Hej, jak? Hádi. Ty ne. Ježiš. Hádi, a ty se tam snad nikdy Sklapni nedostaneš. brde. Ježiši. Jde, co mi měl mít já. Ty zase. Ne, ale já ho získal. Víš to, co nechápeš na tom slově, získal jsem míč. Hele, Branka, bude mít superky. nemusím. Taky se někdy může stát, že to nedáš, víš? Jako se stalo Danovi. Hezky brankář. Kamo, víš, co je ten problém, ale? Že já vím, jak vyhrát ještě. Jak? Jsi sram. Je to tvoje chyba trošičku. Já vím jak. Pořád klíčko. Jo, Kubo, ty to nemůžeš ne. nějak faulovat. Může, on to ale neumí asi. Umím. To nebyl faul, Kubo, ale. Já vím. Když to budeš dělat ty, tak já taky. Jako mě to nevadí, víš. Protože já stejně mám míč už. Nemáš. Ne vůbec. Tak máš, ale já jsem ho teď získal. Mu to nevadí, jako že ho máš. Protože teď jsi měl šanci, že jsi sám na brankáře. Jako já to dělám jenom, když to fakt potřebuju. Ty to teď děláš, on to teď to dělám já. Pomohl si to se sám. No to, Třeba teď je to důležité. on to neumí hrát prostě. Tak proč to děláš? Tak proč nevystřelíš teď? Hej, on mi sebral No, ten míč. a ty se divíš. Vidíš, že se ti stane, když budeš podat. Jo, teď to podělal, Kubo.
Já tam mohl tam jít sakrát hodněkrát sám. A podělal jsi to pěkně. No, koukej. Chodíš tam... Když jsem střílel. Jo? Třeba já jsem proti kompu nehrál vůbec kličky. To není jenom na kličkách. To je super kicí. Já si tady musím teď udržet míč, až se všichni vrátí. Druhý super. Mohl, no. To by neměl udělat takovou chybu, ale... Kde je? Tam. Ne! Dobře, Čechy, no. Ježiš, proč to neuděláš dopředu, jako konečně? Jo! Tak, pojď, snáde. Nula. A myslíš, že vyhráš ještě? No. Kubo, no tak já to zkusím. Ty vole, on to dělá prdel. A ty se do toho neplet, ty jsi to nehrál ani jednou. No a může to říct. Já mám ale to lama. Lama to teda není, když to ještě ani nehrál. Nemůžeš neznat to. Dej si ho, ne? Teď to mám posel. Já kámoš dělám super kick. Takhle si to pohraju s jedním, s druhým a ze třetího není gól. A dej si ho, ne? Já jsem vzal jednou hru. Já jsem to pokadil. Ale teď, kdybych tam byl sám s někým. Ty vole, proč to míří tam nahoru? Nemáš šanci dát. Ty jsi lamon! Já jsem si to je lamon, vidíš ho? Jo, to je lama. To ty panek. Ale on místo, aby, když má prázdnou branku, tak on nevystřelí. To je prostě s ním je to například. No já to vystřelil, ale on nevystřelil. Ne, právě ty jsi nevystřelil. Kubo, to jsou tvoje chyby. Je jasný, když já to zmáčknu a on nevystřelil. Jo, někdy ovladač nepůsobí. Jeden. Druhý není. Já střílel. Musím to zničit. To nezničíš, podle mě. Už jsi měl šancí na tolik. Pane bože, to je lama. Ty jsi mě foulnul, ty vole. Si dá tu prdel, ne? Kubo, ty to bereš hodně vážně, co? No. On to bere vážně, to je vůl. Já to beru pro srandu, Kubo, ty videa. Já. Já srandu. Kamo, ale tu to byl krásný, nemusíš uznat, ne? Já musím. Co? Musím, ale kdybych dělal tak neuznám. Ne, ale byl hezký. Hele jo. To je rozický. A jak? Hej, jak vy? Medvěd. Medvěd je lama. Není. Že myslíš, že jsem to myslel vážně. Ha! Hele, Honzo, tady je neuvěřitelný, co ty brankáři chytají, co? No. Jo. Je rozický úplně... Magoč.
operativně. Hej, jak? Ty tady jsou úplně... Jsou úplně chtylové, co? No v té bráně maximálně. Hej, ty jsi... Hej. Co dělám? Je to foular. Medvěd. Oh no, 3-3. Kubo, to se ti stát nemá. To si trošičku Vy? Podělal jsi to, co? Já někde nechám asi dát 4 góly a pak se dát snažit. Ne, to se nedá stát. A to je jedno. To je jedno. Sfoulnout brankáře, to je nejlepší. Kamo, to by tam té FIFA, to by si úplně byl vykartovaný hned. Ten zápas hrajeme trošku duele, víš, Honzo? A je to prča, tohle. Chtěl bys si to pak zahrát ještě? Jo, někdy jo. Kamo, to, já ale ten asi v tomhle počasí nemůžu, víš. Kamo, dáme pak rychlej zápas s Honzou ještě, ne? Hej no, Už ne. se mnou ještě. Už ne. Už ne. Ty jsi hrál 2 zápasy, tak no. No to je jaký druhý zápas, ne? Ne, to je první zápas. Na druhý. I když ty Honzo byly fakt delší. Oh! No to je pravda. 4. Kamo, viděli jste to, co udělal Nedvěd? Hele, tady, a tu to byla paráda. Oh no. My super hrám. Hele, on teď bude dělat ty kličky, já to vidím úplně. Ale ne. Hej. Ježiši, a kdy brankář chytá super ránu. Od té doby, co to teď chytil. Ha! Ježiši, ten Beckham dělal. Jak? To je neuvěřitelný, co ten Čech tady chytí. Kdo vychytá vůbec? Mám páru. Já taky ne. Vůbec já totiž vím, ani já pořádně nevím, kdo tady za tebe hraje. Beckham, A Gerrard Rooney. a Robinson. Robinson je brankář. Robinson Crusoe. Rooney, Beckham, Gerrard. Robinson. Je dobrý Robinson. Co já vím. Ty vole, ty máš hráč a žádný a vůbec se neznáš. Vyhrál jsem. To nám moc nepovedlo, kluci. Tak co, Honzo, můžeme další zápas nebo ne? Tak, je to konec, vyhrál Česko, winner, oba 2 zápasy jsem vyhrál zase já a zase příště. Čus.